Čau Minecraftáci a Minecraftačky, vítám vás u dalšího dílu. Bratman se za chvíli tady připojí. Nemusím, ahoj, ahoj, já jsem tady taky. Bezva. Bezva. Au. Co budeme dělat dneska? No, já bych dneska šel toho koně dát to brnění, protože aby žádnej aby žádnej ten zlej třeba zombík nebo creeper nezabil našeho koníčka. A já tady potřebuju na chvíli počkat, co? Jo, já jsem tady potřeboval v Minecraftáci tady za toho koně, toho jsem vám říkal. A jak jsem... To brnění, ne? Jsem chtěl dát. Jo, ale... Kde jsi? Já jsem tady. Jo, to bylo u toho minulého videa, jak my jsme to... Hele! U slepiček je no vajíčko. Jo, to jsem viděl. Já jsem se tam byl dívat, musím jít vyřešit. Kde jsou koníčci? Tělo toho černýho. To je tam. Ten můj se odpoutal. Hele. No tak šup. Vypoutej, tam určitě bude někde laso. Hele, Bratmane, pojď mi pomoct, já sedím na koňovi. Tak shiftem, ne přece. Ale já se bojím, že mi uteče. Máš to laso? Máš to laso? Máš v ruce, tam musíš... Vlastně nepopojedeš. Tím pravým tlačítkem lasem. Já s něj vyndám to. Bezva? Na tu tyčku, no. No, Bezva. Mám ho připoutanýho. Já vůbec nevím, kdo ho asi odpoutal. nevím. Mám tě pomoct? Ne, už to mám. Ještě jednu, jo? Jak si jednu si dám. Velkou, malou ne. Bezva. Můžeme jít. Jo. Hele, Enderman. To je. Slyšel jsem tady Endermana. Hoď. Fakt? Slyšel. Já bych šel do toho pekla, kámo. Bratmane. Pak do pekla? Jo, ale až by byla už třeba, jsme se jenom vyspali, pak bych šel až do toho pekla. No, já jsem tady chtěl udělat tu zahrádku, protože tady A byla... jakou zahrádku, Brambor? Jo, bramboram. No jo, jak jsem Minecraftáci a Minecraftačky jsem minule chytil tu bramboru v té zahrádce těch vesničanů, tak... Tyhle, Enderman! Dám? Jo, je tam nahoře. Jde nahoře. Nás na domečku? Jo, na domečku byl. Za ním. Tamhle. A? Tak ten byl můj. Zabil jsem. Oko? Mám. Hej. Padl jsi? Jo, padlo oko. Ne, já ne, ale oko. Máš? Mám no, 2 už. Je já. Já si ji vypiju polívku. Tak. Tu je.
Minecraftáci, já jsem tady předělal ty truhly minulé, podal něco od minula. A já Minecraftáci, já jsou trošku nastydlej, tak budu. Hele, pro mene, mám jednu kůži. Máš kůži? To super. A Tak a teďka potřebuji. co potřebuješ? Jo, já jsem potřeboval. Plot jsem zapal. Jo, hele, já pro něj skočím do skladu. To mi prosím tě dones nějaký plot. A kolik jich potřebuješ? Než ti to řeknu, potřebuju 2. 2? Jenom 2, no. No právě tam máme jenom 2. Fakt jo. Jo, fakt. Jdeme, ne? Kde jsi? Dole. Mám ti to hodit z tý... Jdu nahoru? Trošku asi nemusím. Hele, jdeme, ne? No. Tady A máš, tady seš, jo. tady máš. Tady je Já potřebuji ten kamenný plot, promiň. Aha. Tak A ten zatím nemáme. prostě Není. Ne, není. Hm? Nebo je? Ne, není. Není. Tak bude. Potřebuje, tak ti dám tento aspoň. Ne, tak já si pak udělám, to je dobrý, to teďka není důležitý ani. No co akorát nezasadit jenom tu mrkev A co ještě? Bramboru? bramboru, ne. Já už to asi... Ne, no tak. Au! To trafí do vody. Nevadí, že jsem ti to tady pošlapal. Jo, Ale jdem mám na to- rýč, jdem já na si to ho bramboru. asi jdu udělat, nebo si ho jdu najít. Ten rýč. Jdem na tu bramboru. Co? Než jdu tu bramboru. Já se kouknu do jídla. V jídle není. Kam jsi ji odhodil? Nemáš ji ty u sebe? Nemám. Právě jsem... Kde je? Ne, tam je všechno zombie, tam je všechno přírodní. Jo, počkej, my tam máme 2 vlny. Jo, my tam bez Hledám ty. láva, my tam máme 2 vlny. Fakt nevím, kde je. Mám tady? Ty kecáš a máš ji někde. Nekecám, pro mene. Ne. Fakt ne. Nevím. Já tu bramboru. Tady fakt nemám. Ty jsi ji ztratil. Pro mene. Tak ne. Tak, a to když jsi sebral ten Enderman. Chci ti vzít z inventáře, ne. A ty jsi ji měl asi v ruce, anebo si to nepamatuješ, měl jsi ji v ruce. To nepamatuji. Ne, neklon. Ty jsi ji fakt nasrotil. Ne, počkej, víš co? Já vše, co jsem udělal. Co? Já jsem sebral u slepčičky vajíčko. A určitě jsem do té bedny, no jo, dal mi z toho vajíčka bramboru. Jsem chtěl schovat. Víš, to vajíčko, až jich bude víc, tak pak tam nějaký, musím se snad nějaký vyklubet. No, Mene, no, chceš něco povíct? Mám ti něco říct? no, Já mám počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bezva a 1, 2, 3, 4, takže jo, mám všechno dřevo, no, jdu udělat znovu 3, 2, no, bezva. Do obchůdku enchantovaný.
Tak, já mám teda hotovo. A já mám taky oko. Vidíš? Jo, z toho přírodního. Uděláme si z nich lektvary, nebo si to hodíme do portálu? Já jsem mi tam hodil do toho ty oči zase zpátky. Pak to uděláme to Eye of Ender. Hele, máme už 3 dohromady. No, No, to je docela bezva. to jo. Ale já tady dám černý zlato. Po uhlí, myslím. Schovám, co bych tady dál mohl schovat. No a že bychom šli na tu výpravu. Co ty na to? Já ještě nemůžu, Brandmane. Pak ne. Fakt ne. Ach jo, jak to? No, protože já tady jdu vyrábět. Půjdeš vyrábět. No. Co pak? Koukni, co jsem sám vykraftil jako Brandmane. Brandmane, kde jsi? Jo, aha. Vykraftil jsem. Jdu nahoru. No, těch tady taky pár můžu udělat, no, ale... A měl jsem jenom 2. A Brandmane, já bych šel udělat tu vlajku. Protože my ji vůbec nemáme. A my ji máme úplně jako jinou. Než normálně. No, Taká vlajka. Au! Já tu vlajku snad zapálím, nebo co? Kecám, ne, já ji nikdy nezapálím. ty kecko. Ale jestli nám bude aspoň hoře někdy, to bude škoda. Ale já už tam taky další. A creeper. Pavouk, bože, creeper pavouk. Ty jsou dole. Au, jsou tam v té vřece, au. To všechno, co potřebuju dát do kůže. Co napadlo? Co taky napadlo? Že žádný kůže nemáme? Máme tady jednu, že? Máme tady 3 oči. A jedna. Teď klikám, počkej. To by šlo použít. Brandmane, vidíš tady tu žádný truhlu? No, V tom skladu, pojď do skladu. moment, jenom doděláme rychle jednu knihovnu. Poslední, už ji budu mít 6. Já tady jdu vyrobit židli, na který se bude přemýšlet, co by se chtělo dělat. No, No ale já už mám něco vymyšleného. tak povídej, poslouchám. Jít do toho pekla. Až ráno. To do pekla, ty brďo. No tak snad to zvládneme, no. Tady bude ta židlička, jo? Ne. Ne, tam budou, no já to vymyslím. Ne. Tak co? Jo nebo ne? Jo, bezva. Ale ještě, jo, tady už jsou. Půjdem do pekla, a co pekle? No tam bys šel na ty gasty. Asi. Chceš? Já bych si teda vzal, abych šel prozkoumávat v okolí a zkusit najít někde nějaký. Tak nejdřív pojďme se kouknout na mýho koně, jestli se už neodpoutá znovu. No, jdem, no. A potom?
Teďka, jo? Teďka. No, že stojím, tak no. Tak pojď. Dám. Máš přednost. Protože jsi odpoutal se. Ne, ale je tady ty, pojď bojovat. Pojď mě zachránit. Já, hele, další kosták. A já jsem rozbil jeden bambus, nevadí. Ano. Tak pojď. Jdem. Tak se Zpátky. koukneme na mýho koníčka. To je v pořádku. Je? Jo, je v Obě dva. pořádku. Nebo pak můžeme příště udělat stáje. Jo, to bude bezvá, to bychom potřebovali spousta víš čeho. Sena. Ale není problém. Pojď sem, spát. A čekej, Bradman, já mám jeden ten bambus, chceš hodit? Nechci. Naspil s mečem. Ježiš, já jsem si málem prdl v Minecraftu. Ale aspoň na český tam není smrát. Necítíš, jo? Ne, necítím. Ale tak já teda mám místo v inventáři, vezmu si jídlo. Co dál bychom si mohli? Já mám 57 jídla. Kolik? No chceš? Já ti dám, kolik mám já. To určitě nepotřebuju, no, mám tady 7. No, Hele, tady máš. nechci, 64 já mám. vůbec nechci tolik masa. A když umřu, tak přijdem o moc masa. Vem si kolik chceš a... Já třeba tolik, kolik mám. Kde jsi? V skladu? Dole. Aha. Tak, když jsem na svýho koníka. Na. Je. Musím si spravit sluchátka. Pořád zapomínáš zavírat. Břemene. Jde, creeper. Mám jít na pomoc. Pojď ti na pomoc. Musíš. Lukáš, půjde na pomoc. Se kouknu na zhoro. Bum. Já už jsem teda u koní a... Ale vidím tě, čau. Čau, abys vybral směr. Jeremy Ward. Au. Kosták. Kostáci, střeláci. Hele, já tam to vidím. Hele, vidíš to v té řece? Jo, to jsem tam hodil letní. No, jak jsem bojoval s tím pavoukem, tak... Přišel jsem... Pojď, Endermeníku, kde pak jsi? Halo. Tam je. Pojď. No se kouknu na na tu rozhele, no jestli... On utekl, on se bojí. Co? Se mě bojí ten Enderman. Ale já, tak jedem teda, pojď. Tak... Když skáčeš z vrchu, tak schodí do vody, ale... Jeremy Ward. Au! Kolik máš života, ty furt skáčeš, nic lámeš nohy. Jo, ale já čekej na ty chvíli, protože já potřebuji se napapat a mám už jenom 4 srdíčka z toho skáka. Ještě mi napadá, co třeba dělat tu. Staj? Ne, myslím kompas. Kompas? Je tvůj skákakuň. To oni občas dělají.
že jsme... Ty bys zkusil, kolika jsi z 5, ne? Čekej, a já vyrobím kompas, jo? No, Tak, hotovo. Co? Mám? tady Nemám, já ho jdu udělat kompas. To je ze železa, ne? Jo, já ho už jdu dělat jako. Ze zlata jsou hodinky. Jo? Ze zlata. A dělají se to jako kompas. Jo, tak ty mám. Mám je udělat nebo ne? Klidně. Ne, já je udělám, jo? A ty budeš, Ne, to nám ty budeš dělat kompas. Tady máš. Už máš kompas vyrobený? Jo. Máš ho? Jo. Já si to nepotřebuji. Hodiny budeme taky potřebovat, hele. 4 zlata. A 1 redstone potřebujeme znova. Nebo možná 2, 3, 4. A tu mapu na tu prdím. Já neprdím. Ale já že prdím na mapu. A proč? Tak nebudem dělat mapu. Zkusíme to nejdřív jde. Jde. Tam je Jíra. No jo, koukám. Redmene. No. Mám tam taky hud. Au. Já tam schovám ty vajíčka, víš, do té krabice. Pak je tam vyhážu, až jich bude aspoň 16. Ale tak, co teda? Řekni definitivní slovo. Já bych šel nejdřív do toho pekla. Pak do pekla. Fakt do pekla. Dobře, to nemáme zase lektvary. Ale já bych je udělal z těch To očí. jsme měli začít. Tak je, Tak tohle nám bude končit díl. tak já je jdu rychle udělat. Jo, jdu. Tak já mám tady myslím připravený nějaký. Tak, ale 3 oči? Ne. To jo? Jo? Mě musíš dát, ale. Tady má jedna. Ne, to není, bacha, to není. Není z Endre očí. Je? Není. Fakt? Tohle je tam zpátky. A proč? To je fakt Ender To je očí. těch magma creamů. Má cream? Magma cream, no. To je magma cream. Co to je? Magma cream. Co to je? To je slime ball. Slime? Tak se koukni do toho pekelního. Jo, už je mám. Tam, to je ale slime ball tak je ohnivej, víš? Slimok ohnivej. Slime ball. No. Já ho klidně udělám, ale to budeme mít už To pak mám. 0. Já mám. Jedna tak. No, 6 těch lahviček. Už se blíží to k noci. Už to blíží k noci. Už se za chvíli bude smívat. Tak? Jo. No, jen být, Bradmane. Jo, ale my teďka, když přemýšlím, máme magma cream jenom jeden. Děláme My potřebujeme kolik? 3 lektovary jenom. A jaký 3 lektvary? To vyrobíme jenom 3 lektovary. A to nám bude stačit jeden, já si vezmu 2. No a já budu mít kolik? 1. To teda asi ne. Tak já vyrobím další. My nemáme, nevyráběj, my to tam. Půjdeme pak na slime bally. Nebo na slimy někde, na ty zelený. Ale bez konňů, protože já se bojím, že by nám ho mohli zničit i s brněním. Protože oni jsou strašně nebezpeční. Kdo? Koně? Ne. Ty zombici. Slimeové. A ne. Tak půjdeme radši bez koní, já bych šel... Tak do pekla určitě. Co? Do pekla určitě. Tak.
Já teda mám... Já už jdu do Ty jsi mi pekla. dal ty hodiny? Co? Dal ty hodiny? Jo? Jo. Hele, tak já to udělám jinak. Stůj. Máš... ty máš jeden lektvár. To je lektvár a Francie. No. Chtěl bych se tě zeptal, co máš teda v inventáři? Máš tam jídlo? Mám 62. Zbraně máš, krumpáč máš, ty torčky máš. Mám 17. Super. Ty bys mohl potřebovat. Máme 2. Všecko máš? Kde Ramivo? Máš. A to je přenos, pane. Tobě? Ne, ty máš přenos. Protože To jako starší, jo, mají přednost. jo, starší mají přenos. A větší hlavně. A čekej, Jo, já jsem tady rozbil ty lekmíny, jak jsem tady bojoval s pavoukem. Můžu jít přenos? Přešno. Děkuju, pane Milánku. Tak. Jsme v pekle našim. Vem si zbraň, Mám. aby si nás nepamatovali. Hlavně, jo? No, Aby si nevšimli, že je chceme zabít. ale až tady uvidíš taky ty ohnivý slimy. Pěkný. Jako, Zapomněl, jak se jim... Tak jo, to bychom potřebovali. Přesně. Plní ten magma cream. Kuličku. z čeho? Ze slime ballu? No, Slima? Buf! To byl pigmen. byl tam pigmen. Buf! Čemu to říkáš mě jako? Ale podívám se, jeden není. Buf! Já ti uteču. Takada. Turbo. Tak, můžeme Jo, být. vypij si to. Jsme nesmrtelní, Jeremivo. Hele, můžu i jenom aspoň já, i. To je zpátky. Čekej. Já se musím v Minecraftu poškrapkat, pořád se mi potřebuje poškrapkat. Čekej, ještě prsa. Prsa. To třeba poškrabat prsa? Jo. Prsa. To je pod paží. Pod paží. Pojď, Já si pak vyrobím sprej, abych na sílu. Sprej na sílu. A potřebuju jeden tvářičce. Tu mám teda hezky opálenou. Od ohýnka. Ještě tady je vedro. To je dobré pěkný, no. Hele, já bych si nejradši tady je úplně vedro, že bych si vyslíkl. Jejda, ahoj pigmene, my jdeme pryč, jo? To. Chci vyslíknout zase. Tady je takový vedro v Minecraftu, že jo? Jo, Já si asi sundám oblečení. Jenom to triko. Ne, nesundávej. Proč? To je nebezpečný. Vidím ohnivýho. No. Bam, Ne, díra. bam. Můžeme najít někde nějakou? Slimy. My máme, já už mám jenom jeden lektvar. Jeden už mám vypitej. Já už nemám ani druhý. Chceš ho hodit? Pigment spadne. Pigment spadne. Spadni. Spadni. Spadl. Nespadl. To je teda moc hloupej pigment, že nespadl. Žádná Ale spadne. ať nespadneš i ty.
To budeš v koncích. No. Taky Minecraftu budeš v koncích. A kde jdeme? Ne, tu No, tady jsme už ale prolítali, že jo? Já si myslím, že už to Jo, máme. protože tady máme ty torče. Co? Já na něj. Hele, tam malej ten. Lej! Shodil jsem jednoho. Co? Au. Já jsem ze shodíček Au. v... Máš tady nějaký, máš z nich nějaký, ježiš, to nebylo Freddy, fuj. Co? Máš z nich nějakou tu... Nemám. Půjdu. Ježiš, tady je díra, pozor, tam je díra. Tam je teda spousta lávy. To bych umřel raz, dva. To já taky, možná aj 3 a 4. Ahoj, Tady jsme byli, ahoj, kosťáku. kosťáčku. Tady všude byli, že jo? No čekej, musím si spravit podložku. Klidem. A tam za náma je. Já to budu odrážet, hele. Budeme to odrážet pravým, jo? No pojď pryč, protože tady jsou díry. Někde tady někde ház a... Gasta. Já tam vidím gast. To si udělal ty, bratane. Dělal, ale... A gast. Gast, vidím gasta. Tak. Moc nechoď k těm. Je tady nad náma. Teda. Jsme v koncích. Že jsme v koncích. Jo, jednu. To je tady to nebezpečný teda. No, tak se mi to nelíbí. To taky ne? Ne s tím gastem vůbec. Já jsem zastřelil. Jsem měl... Hele, vidím tam černýho kostáka. Kostáci. Tam nahoře. Víš ho tam taky? Jdeme na něj? Jdem. Hele, shodíš ho dolů, já? Shoď ho dolů. Je tady další. Shoď ho dolů. Tak ne no, tak au křupu. Au moc křupu. Au. Au. Dobře zazudil. A to pigmena. Ne, pigmena ne, ten by nás asi... By nás pak toho pronásledovali týden. To je zbytečný. Týden? To nevím, jestli týden, ale bylo, asi by to nebylo Takže týden. musím se poškrabat u pindíka. Ale. Pořád. Pojď, jdeme opatrně tady. Hele, on je na můstku. Au. Ohnivej. Počkej, ty jede po... Hele, já je... Promiň. Ježiš, promiň, to jsem byl já. Au. Já jsem asi... Promiň, Ježiš, promiň, to jsem byl já. já jsem do tebe... Do mě jednou do mě střelil, dvakrát do mě střelil a jednou do mě střelil ty. A já jsem tě dvakrát omylem bouchl, protože tam bylo černo. To pěkně to je mega hrozný. Ve světě normálně to je asi trošku lepší. A pamatuješ, jak jsme našli to obr slajma? Jo, to bylo super, ale takovýho žádného tady nevidím. Čekej. Tukou. Nechci se moc vzdalovat. Máš ten kompas? Mám, ale oni tady nefungujou, víš? A co ta voda? Voda. Ani voda? Ani Ani láva? Ani kompas, ani jestli jeden nebo noc. Ale co láva? Láva funguje, ale tady jim zase nevadí, víš? Tady dívám, jestli někde není nějaká další. Protože tam by se šiklo.
slimy, no. Slyšíš je? Čekej, to je taková hustá hudba. Že jo? Zásty. Neslyším. To byl já jenom. Já slyším to. Slyším jenom tebe. Pigmeny taky, ale Minecraft taky. Já teď jsem ho slyšel Gasta. Je tady, víš, nevidím nikde. Je na těch planinách. Hele, glowstone. No jo, toho tady je dost. Jdu ho vytěžit. Hele, to já chci taky. No není jen tvoje. Aby si nepopedínkoval. Mám. Jde. Padne dolů, tam bych. To můžeme postavit, jestli chceš, počkej, já v tom postavím cestu. Tím glowstoneu? Ale vytěžit je půjdu já, protože já jsem je našel, jo? Tak postav Ale já se cestu. tak bojím, že spadneš. Mě chráň teda. Ne, počkej. Já udělám takovou cestu. Dělají tady i zábranu, jo? Ano, ne. Ne, ale to bude... Opatrně, když se chci koukat pod sebe. Ohňostroj. Já jsem ohňostroj. Pan ohňostroj. Tady je konec, zase. Mám tady všechno z pekla, kromě těch věcí, které nemám z pekla. Tady je konec. Jsme přišli my, no. Je zase díra. Kdybychom se aspoň vzali to oko, to bychom se mohli teleportovat. Jo, moc jich nemáme, víš, ale... A já už nemám proti těm blazům, nemám ten ranej lektvar. Hele, koukni, Blaze! Blazeové! Má dobrý. Já si musím taky vypít lektvar. Nebo nepít. Au, já hořím. Pořád hořím. Už nehoříš. Já jsem se tam na chvíli zasekl. No a dobrý. Jo, dobrý. Nezabili mě. Kdybych, to by si mě Zase ho málem jsem ho sekl. To bylo. Papa, pigmeni. Půjdeme s nou domů. Vyndáme věci. Mám jeden pekelnej plot. To já taky. První. Bojím. Nebojíš? Nebojím. Buf. Mám to jako do gací. Pozor, gaz. Jsi slekl, co? Čekej, ponožka. A byl a Chtěl místo bafání, víš? gaz. Gaz, takže tě postraším zase. Hele, obr slime. Kde? Zapálil. No, ty jsi mě napálil, protože to jsem si... Ale to bych nechtěl. To bych chtěl... Hele, a už bych chtěl do domečku, hele. Jdem, já jsem si chtěl mrknout. Půjdu tam jako první. Bup. Pojď za mnou, Bradmane, no tak. Jsi tady? Jsi už tam v tom normálním světě? Jsi tady? No, jsme tady. Ale tak to budeme vytědit. A při dalším dílem asi bych to viděl, teda už končím na tu výpravu zase. Jo, no tu výpravu teďka už nestihneme.
Tohle v tomhle díle už ne, no. V tomhle díle, třeba v příštím to bude, my si dáme jenom takovou pauzu, my spaříme jenom ráno, my si jenom dáme takovou pauzu snídaní a pak vás budeme vítat. A mějte se, lajkujte, pište, čau a u příštího videa mějte se, vyrabejte mapy. Čau, ježiš, au.